Tak, nejdřív bylo dobré si stopu očistit a odstranit všechny stébla, která by se nám případně mohly otisknout do toho odlitku. Pak si připravíme z tvrdého papíru nebo z kartonu, scvakneme sponkovačkou takovou ohrádku, kterou vlastně přiložíte na tu stopu, abyste ji mohli naplnit sádrou. Pak už stačí vzít jenom kelímek od jogurtu, nějaký klacíček nebo stéblo tuší a přimícháváme sádru s vodou dohromady a vytvoříme takovou kašovitou směs, která musí nalít a neměla by být taková hustá, aby nestékala z toho kelímku. Tak a přistupujeme k míchání, takže vlastně jedno jestli sádra a pak voda, nebo nejdřív voda a potom sádra, ale mícháme a dáváme si pozor, ať není to moc řídké, hlavně ať to všechno pečlivě rozmícháme. Na jednu stopu takový menší, srnčí, stačí půl kelímku toho velkého jogurtového a na takovou větší stopu trošičku víc než půlka. Takže je sádra hotová a je z ní kašička. Tak, pojď. Tak ji opatrně nalijeme do ohrádky. Vlastně hmota teče a přitom je to kaše, ale nezůstává v kelímku. No, musíš tam dát. Můžeš si pomoct tím klacíčkem a vyšťourat to tam s tím klackem. Před vyloupnutím odlitku nejdříve zkontrolujte jeho tvrdost. Pokud je to ještě pořád takováhle kašička, tak ještě není tvrdý, ale nedá se dostat z té ohrádky. Tak zkusíme nejdříve tvrdost. Vidíme, že už jde škrábat na něj a je tvrdý. Odstraníme ohrádku z toho a někdy se nám podaří už buď celý ten odlitek i s tím vytáhnout. Tak, tady je třeba krásně vidět spárek černé zvěře, to znamená prasete divokého. Když se vrátíme domů z přírody, vybalíme odlitky z novinového papíru, volně je rozložíme na pec nebo na radiátor a necháme je důkladně proschnout. Třeba i několik dní. A když jsou děti netrpělivé, tak si můžou zatím připravit náčiní, které budeme používat na čištění. Podarujeme jim nějaký starší nůž, kterým víme, že asi otupí čištěním to hlíny a kamínku, nebo jim tatínek dá jeden šroubovák. Oplatil se nám hrubší kartáček na čištění těch nečistot, až už je ta hlína suchá. A potom jeden starý zubní kartáček na takové to jemné úplně dočišťování. Jo, ta jedna. Pokud jste se poctivě vyřádili s dětmi u čištění vašeho odlitku a pohráli jste si i s tvarem vaší stopy, tak je vám odtinou takto nádherně bílý odlitek, to je negativ. Pokud byste potřebovali zhotovit skutečný otisk stopy zvířete na zemském povrchu, tak byste museli ještě tento negativ jednou otočit a zatlačit do sádry a vznikl by vám vlastně reálný otisk té stopy zvířete.